Tak přeji krásný dobrý večer. Je středa, mé jsou teď dvakrát v měsíci. Mám možnost tady vám prezentovat oficiálně novou technologii, která přichází už teď do té reality. A dovolte mi tedy, abych začal s oficiální prezentací. Pro někoho ta budoucnost začíná teď, ale pro někoho už je, existuje a ví, že jdeme tím správným směrem. Tak to je tak na úvod, to, co je zde na té prezentaci napsáno. Dovolte mi, abych se představil. Mé jméno je Ruda Weigl. Od roku 1993 do roku 2016 jsem pracoval ve Škoda Auto, v automobilovém průmyslu. No a v květnu 2016, kdy mě potkal prvně úplně tento projekt, tak jsem se stal investorem. V 1. srpna 2016 vystupuju z automobilového průmyslu a z tohoto místa. V březnu 2020 jsem se stal top expertem, pracuji s těmi lidmi, mám tým, jsem moc rád, že je mnoho lidí, kteří už vidí ten potenciál a ten progres v této dopravě. No a ještě mnohem dříve jsem se stal zástupcem naší obchodní společnosti Skyward Community v České republice. Na začátek mi dovolte, abych vám řekl jednu zásadní věc, která se už děje od roku 2016. Jsou zde každotýdenní videopřehledy od Skyward Community. Máme už 210. vydání, což znamená, jsou to 4 roky informací, které zde plynou prostřednictvím mailových zpráv a které dostáváme vždycky s pravidelností do našich mailových schránek. A ještě mi dovolte, abych představil Igora Luceviče, který je pro nás jako zákaznická linka, technická podpora pro Čechy a Slovensko. Pokud vám tento člověk bude volat, zvedněte určitě tento telefon. Je to moskevské číslo, na mobilním telefonu se vám určitě objeví přesně to číslo, které máte ve vašich osobních kabinetech. A on si s váma velice rád popovídá třeba o současné situaci, o nějakých výhodách, anebo pokud je i potřeba, tak nám dává tu technickou podporu. A abych začal tak nějak trochu nevšedně, co je crowdfunding? Protože nás tato společnost vlastně a tento projekt nám tímto slovem nás provádí. Crowdfunding, způsob financování, při kterém větší počet jednotlivců přispívá menším obnosem k cílové částce, která je požadovaná k realizaci. A teď tady je to důležité slovo k předmětu. To znamená to, co je hmatatelného. A crowdfundingem lze financovat zajímavé projekty, produkty či společnosti, ale například jsou to i politické kampaně. A jakou společností my teď v tuto chvíli jsme? Jsme startupovou společností. Jsme soukromou společností. To znamená, že je v této fázi nějaký podnikatelský záměr, subjekt, typicky popsaný, je tam business plán a je nějaká založená společnost s nějakým vedením, která na základě té podnikatelské inovativní koncepce používá vyspělé technologie a rychle se vyvíjí tak, aby se vlastně dostala tato startupová společnost na ten otevřený trh a
to, že už vidíme, že tady je ten obrovský potenciál hospodářského růstu, tak to už je jednoznačné. A pokud se na světě objeví produkt, který je schopen změnit celé odvětví, tak máme zaručeně po ní poptávku. A investice do ní vložené zcela určitě porostou. To znamená, máme v ruce už teď v tuto chvíli něco, co má obrovský potenciál. Jaká je filozofie naší společnosti? Evoluce v technologiích se nedá zastavit. A je jenom otázkou, kdo za ní stojí, kdo a jaké zkušenosti má, kdo může ten svůj, tu svoji fyzi, vůli, myšlenku doprovázet a až úplně do té poslední fáze, kdy se nám otevře pro ten svět. Je to globální transformace v oblasti dopravy, komunikace založená na ochraně životního prostředí, bezpečí, využití špičkových technologií a hlavně rychlost a pohodlí. Vemte si faxy, vemte si telefonní budky. Co všechno se změnilo za teď ty desítky let? Tak toto je filozofie naší společnosti. Velmi jsem si dal práci s tím a už jsem se koukal opět na strýčka Google. Jsme stále pod vodem pro Česko a Slovensko a celý svět. Teď si vemte, že já jsem dal do vyhledávače slovo Skyway a tam vyběhlo 2 miliony, 20 milionů, 100 tisíc výsledků. A teď se vám zde tady ukáže, že to je inovativní investiční společnost, je to technologická společnost, jak do ní můžeme investovat. A tady máte, že to je soukromá společnost. A tady je popisek vpravo, co je a co obnáší tato společnost. Pro mě toto zjištění je velmi pozitivní. Již tady nevyběhává nic, co by bylo negativního. Dal jsem tam přesný název Unitsky String Technologies. Průběžný počet výsledků vyběhlo 137 tisíc. A teď se v tom vyznejte. Jaké jsou ty správné hlavní zdrojové stránky? No jsme tady od toho my, kteří to propagujeme, kteří mají ty správné informace, mají ty správné webové stránky a my investoři, my ti aktivní lidé, tak na tyto stránky vás zcela určitě a s radostí navedeme. Protože chceme, abyste dostali ty správné informace. Ne od těch rádoby expertů, makléřů, burzovních pracovníků a tak dále a tak dále. Prostě i to se stále děje. A dneska jsem měl třeba tu pozitivní příležitost se po 3 letech setkat s klientkou, o které jsem o této společnosti říkal před 3 lety a ona v to nevěřila. Ona byla stržena těmito informacemi jak z Google, tak z Wikipedie, tak ještě od svých známých, kteří upozorňovali právě, co se zde děje, co je zde nabízeno. A když dneska viděla upoutávku naše video, které jsme zpracovali na 15 minut a koukala se na toto video, tak jednoznačně jí řekla ano, je mi to jasné, udělala jsem před 3 roky rozhodnutí takové, jaké jsem udělala, ale teď to vidím. Takže to jsou jenom příběhy, které se dějí. A já za těmi lidmi jdu zpátky.
Takže určitě máme propagaci, máme svou reklamu, za kterou společnost nemusí nikde platit obrovské peníze, ale jsme tu my, lidé, kteří tuto dopravu posouvají dál mezi lidi. Co máme v ruce? Máme v ruce investiční memorandum a knihu 100 otázek a 100 odpovědí. To investiční memorandum je zde vyhlášení, vymezené pojmy, cílová struktura, požadavky a struktura skupiny. Máme zde daňové podmínky. A tuto investiční memorandum, když předložíme jakémukoliv kontrolnímu orgánu, tak je tady úplně a jasně dané, úplně jasně dané podmínky, co děláme, jak to propagujeme a jak jsme za to, za tuto naši práci, jak jsme i ohodnocení. Jednoznačně. A nemusíte absolutně mít v tomto nějakou obavu nebo pochybnosti, protože tady je všechno vysvětlitelné. To, že máme nějaký produkt, strunovou technologii, to, že zde je nějaká obchodní společnost, to, že Global Transport Investment je mateřskou společností, která vlastní kmenové podíly a je zapsaná pod certifikačním číslem Unisky Corporation. Nic víc, nic míň. No a teď mi dovolte, abych vám řekl v krátkosti nějakou cestu, která byla od roku 2015 až do roku 2020. Našel jsem, dle mého jsem našel, řeknu, body nebo termíny, které byly pro vývoj této společnosti klíčovými. A i to, že jsme na začátku v roce 2015 nás navštívila australská delegace ve vedení Rodem Hookem, který je australským odborníkem na zavádění dopravního odvětví v Austrálii. Jenom zmínka o tom, a teď si vemte tady rok 1452 až 1519, kdy byl duchovním otcem letectví, byl považován Leonardo da Vinci, který kreslil nějaké dopravní prostředky, které budou někdy v budoucnu lítat. A tady byl nějaký malíř. A zde vám teď já budu představovat člověka, vizionáře, inženýra, průkopníka nové technologie, která už teď v této době je v té realitě. 20. říjen 2015. Slavnostní otevření 0. kilometru v ekotechnoparku. V této oblasti nestálo ani tento žádný železný sloup. Nic, byla tam jenom zelená louka, je to vlastně bývalý tankodrom. A tento tankodrom, nebo tento ekotechnopark se otevřel v městečku Marně Gorka, která má svoji historickou má svoji historii a v tomto městečku se zrodila a už teď je v té realitě ta naše nová inovativní strunová kolejová doprava. Tady vidíte leden 2016. První kroky, které se zhmotňovaly z těch plynoucích malých investic z celého světa. Tady vidíte tu hnědou plantáž nebo tu hnědou ten region, který se postupně zazeleňoval a vznikaly zde ty první prvky na to, aby jsme my ukázali, že
jsme silní, že dokážeme s hlavním konstruktérem tuto dopravu postavit. Pak se stala jedna obrovská významná věc. Únor 2016 došlo v rozvoji v naší společnosti opravdu k velkému skoku. To, že odborná rada ruského ministerstva dopravy uznala dopravní technologii Skyway za inovativní. A na to máme i, jak se říká, razítko a podpis, že tato skutečnost proběhla. Máme zde září 2016. Je to první veřejná výstava, která byla představena v Berlíně na dlouholeté pořádajícím vlastně železniční výstavě, která je pod názvem InnoTrans. A to bylo první vůbec veřejné setkání s naší dopravou. A teď si porovnejte naši dopravu a porovnejte si zde dopravu, která už 40 let nejezdí. A to jsou i ty posuny v těch technologiích, které my, aniž bychom chtěli, tak je využíváme. Prostě se dostanou do našeho reálného života, ale my v této dopravě jsme aktivní. Víme, proč přichází, proč jde mezi lidi a proč současná doprava má, řeknu, určité takové zavádějící, už, no, to bych se do toho zamotal, tak pokračujeme dál. Listopad 2016, takže v září byla představena a v listopadu 2016 tady už vidíte reálný obrázek z ekotechnoparku a vlastně první zkoušky našeho unibajku pro dvě osoby. Co dokáží malé investice na to, že se postupně, krok za krokem, tato doprava bude realizovat. A to už jsem v květnu 2017, setkání s jeho svátostí, kdy jeho svátost nám popřála k plánům a k realizaci naší strunové dopravy. Velký významný posun i v tomto, i v této věci, v tomto kroku. Pozor, ano, v překladu Skyway, prostě dálnice. Třetí cena, zlatý vůz, a ta byla udělena v červnu 2017 v České republice v hotelu Ambassador. Ano, i tato technologie navštívila Českou republiku. Červenec 2018, Ekotechnopark, další probíhání testování nových průmyslových modelů. Tento unibus je pro skoro 40 cestujících. A nejen to, že ta kolejová doprava může mít i v prostřednictvím našeho konstruktéra, může být i prezentována jiná technologie. A máme zde Unimobil. Novinka od naší společnosti byla představena na výstavě v Moskvě. A tento Unimobil je pro handicapované lidi. Tady vidíte i malý ústřižek vozíku pro handicapované, který je a umožňuje se zaaretovat vlastně v tomto Unimobilu uvnitř a slouží tato sedačka, tato pojízdná sedačka, tak slouží i jako sedačka řidiče nebo sedačka spolujezdce. Takže vidíte, že Skyway nejsou jenom nebeské cesty, ale je zde i Unimobil, který není a neexistuje jeho analogie, stejně tak jako ta strunová doprava, neexistuje nikde analogie této dopravy. Duben 2019,
Dubaj oznámila vytvoření 15-kilometrového městského dopravního systému a jeho výsost šejk schválil mezi 7 balíčky budoucích projektů i náš projekt Skyway o délce 15 kilometrů s 21 stanicemi. Zde v červnu 2019 byla prezentována ta technologie, která už je ocertifikovaná, anebo probíhá jejich certifikace, což je tento vysokorychlostní modul pro 6 osob, který je už v realitě a testuje se. A na základě vlastně těchto licencí a certifikací už od roku 2018 probíhají probíhá projektování na určité, pro určité zákazníky, ať už to jsou malé nebo krátké trati, ale tak, jak pan Junický prohlásil ve své zpovědi celá pravda o duševním vlastnictví, o té se zmíním také později, tak už od roku 2018 probíhá projektování na tyto městské a meziměstské tratě. Obrovská obrovská událost se stala ve Spojených Emirátech v městě Šarža, kde bylo otevřené Skyway inovativní centrum, bylo otevřeno jeho výsostí a vůdcem tohoto města v Šarže, Mohamedem Al-Qasimi, a kde vlastně on odmávnul nebo odstartoval tu první fázi 400-metrové trati v tomto inovativním centru. No a červen 2020, začátek druhé fáze výstavby v inovativním centru, to znamená, my jsme ukončili úspěšně první fázi 400-metrové trati, to je tady, jak jsou tady ty palmy, ono to není vidět na tom obrázku, ale tady je ta průvěsná trať 400 metrů. A tady budou další traťové systémy, hlavně kde je nejvyšší požadavek a je o to nejvyšší zájem, tak je kontejnerová doprava. A ta zde bude prezentována. No a jaké jsou nejčastější otázky právě pro současnou probíhající časově omezenou výhodu pro nás i samozřejmě pro nové klienty. Tady to je z naší osobní kanceláře. Všechno v těchto kancelářích najdete. Veškeré události, webináře, investiční příležitosti, které je na 50 možností, ale v dnešní době je obrovská možnost tady získat 90-násobnou výhodu oproti současné 14. etapě nebo aktuální nabídce těchto investičních možností. Dneska zrovna právě po třech letech, kdy jsem, řeknu, navštívil tu klientku, která se mi ozvala prostřednictvím jiné klientky, která už je investorkou, a opět se mi jenom potvrdilo to, že s tou důvěryhodností a s doporučením někoho jiného, druhého, který už tím investorem je, tak k těmto klientům se dostáváme už velmi, ale velmi snadno. A proč byla dána tato výhoda? Proč byla spuštěna právě teď? Kvůli pandemii, které došlo ve světě k hospodářské recesi a snížení velkého počtu pracovních míst, tak pro zvýšení motivace pro nás partnery, abychom mohli stále budovat podnikání ve Skyward Community a aby bylo udrženo vysoké tempo
vývoje v tomto projektu, protože nikdo nepočítal, prosím vás, nikdo nepočítal s vývojem a s výstavbou ve Spojených arabských emirátech v městě Šarža, že se bude stavět nové druhé inovativní centrum, které bude propojeno s dalším vývojem a s dalšími tratěmi ve Spojených emirátech. Takže vedení společnosti rozhodlo s touto nabídkou vejít na 2 měsíce na omezený čas. A tímto právě se teď můžeme vrátit už k osloveným lidem a říci, hele, je tady možnost, která se objevila v roce 2017-2018, kde byl 100-násobek, 90-násobek a ty teď tady máš možnost se znova s touto společností seznámit, máš tady informace a je zde ohromná příležitost, možnost se tady spojit a propojit s touto možností. A tady už já ukazuju pouze teď jenom ten 90-násobek a v tom 90-násobku vy můžete získat 108 tisíc podílů, které jsou kmenovými akciemi, budoucími akciemi této společnosti. A máme na to 26 dnů. To je aktuálně dnes udělaný print screen nebo výtažek z našeho osobního kabinetu, kde je 26. den ještě, kdy můžeme propojit, spojit nové klienty nebo i současné investory oslovit, kteří ještě jsou v tom módu vyčkávání nebo trpělivosti a nechtějí nic kupovat. Ne, nebo nechtějí nic získat a tyto podíly mají cenu v této chvíli 0,02 dolarů. Jeden podíl získáváte za tuto cenu. A teď si vemte, že tady je to zavazující, že společnost se zavazuje, že při tom 90-násobku bude jeden podíl v budoucnu 1 dolar. Tady bych chtěl upozornit na hlavní doménu hlavního inženýra, pana Anatolie Junického, kde na této webové stránce najdete kompletně, ale kompletně všechno, co on od roku 1976 se zhmotnilo, vyvinulo a máte zde možnost se s touto technologií seznámit. A to byla ta současná výzva. A co vlastně získáváme? Jak jsem na začátku řekl, je zde Unisky Corporation, kde leží veškerý duševní vlastnictví. Pak je tady podíly, které leží, to jsou ty budoucí akcie Global Transport Investment, a kde je crowdfundingová společnost Skyward Community. Zde se rozdělují veškeré podíly všem investorům, kteří přicházejí do společnosti. A Global Transport Investment je technologická společnost, je to výrobní společnost, z které vypadávají veškeré reálné technologie, které teď v tuto chvíli už vidíte, že jezdí. My jsme se s tím už svezli v roce 2018, pak 2019. A co máte vlastně v ruce? To je to, co jsem já napsal do té osnovy. Co máte v ruce? Máte v ruce takzvanou konvertabilní smlouvu, kde poskytujete vy jako investor, poskytujete úvěr této technologické společnosti a ta za vás právě prostřednictvím, výrobou a prodejem této technologie do celého světa, vám vlastně bude formou výplat, ty vám pojmenuju za chvíli, formou výplat vlastně budete získávat se stoupající hodnotou, budete vlastně mít ten váš majetek, bude stále vzrůstat. Takže toto je opravdu velmi, velmi důležitý popis, co máte v ruce.
A co máte v ruce? Kmenové podíly versus akcie. A v čem je ta výhoda vložených vašich investic? No, tím, že máte dividendy, tím, že může dojít k nějakému výkupu akcí prostřednictvím mateřské společnosti, to, že můžete vaše akcie dát do dědictví, a nebo prodejem akcí vašich akcí, které budete moci prodat na otevřeném trhu. A jak řekl pan Junický, jeden jediný rok nás dělí od zavedení adresných projektů. A což jsem tady, a co vlastně je dál, co nás bude čekat dál, jaký bude další rozvoj, tak tady máme světové centrum Abu Dhabi ve Spojených arabských emirátech, kde bude opět probíhat testování, certifikace spojené s vysokorychlostní dráhou. Bude to vlastně vědecko-výzkumné centrum, kde se bude pokračovat s dalším vývojem a perspektiva v krajinách při té realizaci a budou pilotní projekty, tak tady vidíte vlastně, kde začínáme. Jsou to Spojené arabské emiráty, Saúdská Arábie, Jordánsko, Egypt, Bahrajn a věřím, že jsou to další a další města, kde z důvodu samozřejmě utajených informací, které jsou a já je jenom kvituju, že jsou, protože alespoň máme ten klid na tu naši propagaci a na tu naši, na další připojování nových klientů, protože tady oni už vidí ten projekt a vidí ten progres během 4 let, který se stal. A tady to sami vidíte, harmonogram realizace projektů. Začali jsme na zelené louce v roce 2015. Tady je výstavba prvního reálného projektu tak, aby to ty zákazníci viděli, sedli si, ošahali ho, představili ho, co můžeme, co se dá touto dopravou realizovat. V roce 2019 tady máte nudličku, kde to je inovativní centrum ve Spojených Emirátech. A teď můžete zpozornět, to je v roce 2020 a tady dole vidíte adresné projekty v oblasti nákladní a osobní dopravy a je tady rok 2020. Zároveň zde začíná nudlička právě tohoto světového centra v Abu Dhabi. To znamená, jestli se někde uzavře už ta startupová fáze, jestli ke konci roku 2020 nebo 2021, já nevím, netuším. Ani pan Junický to netuší, ale říká, že 15. etapa bude velmi krátká. A to potvrzuje jednoznačně. Takže se nechme překvapit, ale stejně všechno závisí na nás. Tak, aby se ta 15. etapa samozřejmě uzavřela z našich investic. To je velmi důležité. A kdo za tím vším stojí? No tak je Anatolij Eduardovič Junický. Opět tady uvádím jeho doménu na webové stránce. První test, kdy se objevil, tak byl roku už 2001. Se objevil první fyzický test strunové kolejové dopravy na speciálním podvozku nákladního vozu značky ZIL. Takže to už byly vlastně první záchvěvy této dopravy. Takže není ta jeho cesta, pana Junického, je úžasná. A jak říkám, doporučuji shlédnout 3hodinové video, které je nahrané a je to v podstatě celá zpověď a celá pravda o duševním vlastnictví Anatolija Junického. A tam se dozvíte veškeré detaily, které pan Junický za celých 40 let on prožil
s touto strunovou dopravou a nejen s touto strunovou dopravou. Ano, máme před sebou revoluční inovativní dopravní systém 21. století, zásadně nový obor, který mění dopravní systémy. A tady před váma sedí, přímo fyzicky a v realitě se vám prezentuje, propaguje se, vysvětluje, nahrává své videa, které se potom objevují na YouTube kanálu. Takže ten člověk je fyzický, znatelný, hmatatelný. My jsme se s ním potkali, mluvili jsme s ním. Je to charismatický člověk, který má obrovskou víru, vůli, ví, kam jde a věří svému úspěchu. A teď mi dovolte vlastně vám ukázat veškerou techniku, která je hotová v té realitě. A můžete se i na toto video podívat na YouTube kanálu, ale já vám ho nepustím. A toto jsou všechno reálné obrazy. A samozřejmě se tam i objevují nějaká vizualizace právě té budoucnosti, odteď té budoucnosti. Thank you.
Tady vidíte na kanále YouTube pana Janického. Tady najdete videa od roku, mám takový dojem, od roku 2015, kdy má tady kompletně všechno sesumarizovaný. A tady bych chtěl i právě tady na toto video, který je 2 hodiny 57 minut, a to je celá pravda o duševním vlastnictví hlavního konstruktéra. A vlastně další a další. Tady to je úžasné video na 11 minut, kde vlastně on představuje ten podvozek na kontejnerovou dopravu a pro větší počet cestujících. Úplně nové video, které proběhlo, tady vidíte právě Marinu Gorku, kde náš ekotechnopark stojí, a tento televizní spot na 2,5 minuty byl na hlavním televizním kanálu v Bělorusku, který je Bělarus 1. A další informace, které o tomto člověku tady můžete na těch dostupných sociálních sítích vidět. No a jaký je vývoj do roku 2100? Tak tady je nějaký rok 1900. Tady vidíte to, co je automobilová doprava. Někde tady v roce 2025 nebo 2030 ta automobilová doprava může stagnovat. A tady je ten nástup naší strunové technologie. Tady vidíme, jaký teď v tuto chvíli je, že je 36 milionů kilometrů dopravních silnic. Tady dole jenom taková malinká unzonká spára je, kde je vlastně železniční doprava. No a my tady v této fázi, kdy my budeme vstupovat na ten reálný dopravní trh, tak tady v podstatě ten náš nárůst tady může být až ve 46 milionech kilometrech. Ale to už nás tady to bude tak nějak ta narůstající hodnota toho dopravního transportu. Jsou to nějaké data, ale všechny automobilové průmysly nebo jakýkoliv průmysl jede samozřejmě na nějakým business plánu. Je tam vždycky nějaká vize. Jsou to samozřejmě nějaké spekulativní čísla, ale pokud ta vize a business plán je, tak vždycky se to nějakým způsobem realizuje. No a to už je ta skutečnost, to znamená ta realita. Tady vidíte testovací jízdu v našem ekotechnoparku, příhradová estakáda, dole 40-místný unibus. A tento obrázek je v době Ecofestu z roku 2019. Samozřejmě také někde musí ty pracovníci mít zázemí. Máme administrativní budovy, máme výrobně technologické budovy, kde se teď pro nás právě teď v tuto chvíli, věřím, připravují další a další, řeknu, malosériové výrobky, které budou sloužit právě k těm prvním adresným projektům. Sami jste viděli na tom obrázku 2015, co bylo. Hnědá tráva, hlína, nic tam nebylo. V dnešní době v tomto ekotechnoparku je 6 traťových systémů. S čím jsme vůbec nepočítali, tak je tady toto inovativní centrum ve Spojených Emirátech. Tady není moc vidět, ale je tady ta pružná doprava, je těch 400 metrů, tato budova už stojí, je plně funkční. Tato budova, takzvaný showroom nebo prodejní místnosti, které budou sloužit právě k nabídnutí té strunové technologie, toto už je fakticky hotové. Tam se jenom očekává jenom to, až se změní okolní situace. Víme, co nás samozřejmě srazilo na zem.
musím říct za mě, my jsme to připustili, my lidé. Pokud bychom k tomuto nepřistoupili, tak ty mocnosti v podstatě by neměly šanci nějak ovládnout naši mysl. Zpátky k dopravě. Tady vidíte tu kontejnerovou dopravu, která se právě teď, tady ty oblouky, ty uvidíte na dalším obrázku, že se to tak děje. Vidíte už fyzicky, v realitě, tady to jsou cívky, kde je ta ocelová struna, která se protahuje právě do toho ocelového nosníku a po kterém jezdí ty naše dopravní systémy. Takže toto je realita. Buduje se, stále jdeme kupředu. My jsme začali v roce 2014. Teď bych jenom tak řekl, že jsme ve 14. etapě a čeká nás ještě, dejme tomu, nějaká část 14. etapy a poslední 15. etapa. Dál to nepůjde. Dál tady prostě byl dán 2014 plán, že máme 15 etap a ten se dodržuje. Jsme ve startupové fázi, to znamená, plány se mohou měnit a to, že se změnil prostřednictvím zavedení Spojených Emirátů, tak to se změnil, to je ta realita. Ale bylo to strategické rozhodnutí a to rozhodnutí bylo velmi, ale velmi dobré. No a co nakonec? Co nejhoršího je mě tady, pardon, mě tady schází písmenko. Co nejhoršího se může stát, když? Co myslíte? Co nejhoršího se může stát, když? A věřím, že na toto se svými předsudky určitě dokážeme odpovědět, že? Co kdyby ta firma tohle, co kdyby ten člověk tohle, kdyby se v společnost přejmenovala, kde by to všechno asi tak nějak bylo? Já věřím, a my jsme nad tím dneska seděli s mojí Dášou. Na toto najdeme spoustu, ale spoustu odpovědí. Ale položte si druhou otázku. Co nejlepšího se může stát, kdyby? A to kdyby už tady máte. A dneska se mi stal praktický příklad. Co znamená, co nejlepšího se může stát, když a kdyby už si byla před 3 lety si byla investorkou. Vidíte tu realitu? Sami si ji vytváříme v těch našich myšlenkách. Já jenom doporučuji, mohu jenom dát ten záměr komukoliv tady z vás, nebo kdo to bude poslouchat. Jděte za těmi správnými lidmi, abyste dostali ty správné informace. Takže za mě. Je tady Anatolij Eduardovič Junický, který přes 40 let připravoval tuto kolejovou strunovou dopravu pro změnu celého oboru dopravní infrastruktury. Tento člověk vynalezl dopravu, která je bezpečná, ekologická, přátelská k životnímu prostředí a je velmi rychlá. A to, že jsme představili tuto dopravu v 25 arabských televizních stanicích, které mělo ještě 3x reprízu a po dobu 30 minut, tak se asi zřejmě už něco děje, že? Tak asi zřejmě už jsme v nějaké té konečné fázi. Vážení, já bych vám touto cestou chtěl moc poděkovat, že jste věnovali tomuto inovativnímu webináři, který jsem pojal zase jiným způsobem, že jste mu věnovali pozornost a pokud se vám zamlouval, pokud vám dával smysl, já tady mám zapnuto nahrávání, tak věřím, že zítra pozítří teda vyjde záznam a pokud ho budete chtít rozeslat a poslat kamkoliv, tak budu jenom velmi rád.
Takže já bych se s vámi touto cestou rozloučil. Děkuji vám, že jste byli připojení. Přeju vám krásný večer a pohodové další dny.